zase přijela. Já jsem si dovolila něco ze zahrady. Ty si květiny je tam čup. Ale tohle je naprosto v pořádku. Jo, to já si dám do vázečky, to je v pohodě. To je skvělý. Se tam nepodívám, tak to vůbec. Teď to úplně zrazila. Se stává každému. To je dobrý, ne? Že tady máme pořád o tom, jak se mají pěstovat ty věci a jak uklízí ty věci vy. Pojď, Beru, tady je nic křichání, pojď, nech to. Já bych první udělala takovýto kouzelný bahínko, který podle mě úplně uchvátí všechny. A ještě jsem přivezla sluchový pexeso. Sluchový pexeso? To jsou kinder vajíčka a v tom jsou jako vždycky dvojice. Aha. A v tom jsou stejný náplně, jakoby. Já musím poznat ty dvojice podle toho sluchu. Chápeš to? Jsem to vzala. Ty to nevymyslíš, to vymyslí jenom Jitka Konešová. Prostě tohleto, no. Já si myslím, že to mám hodně i jako z dětství, protože my jsme, já si to tady jako zpětně jako vzpomínám, že prostě doma jsme jako nikdy nic nevyhodili. Vždycky jsme prostě, hele, tady tu krabičku, tu si vemu na šroubky. Tady z téhle krabičky, z té si udělám šitíčko, jo. Prostě fakt jako super. nikdy se nic nevyhodilo, všechno se jako upravilo a tak. Jitko, a nudí se někdy tvoje děti? No, nudí se. Tomu nevěřím. Tomu nevěřím. No tak kouzelný blátíčko jim dovezem dneska. Ano. Co? Dobře, tak jo. Se těším. Tak prima. Se těším. No, Nikol mě začala sledovat na Instagramu. Asi to, já nevím, jak je to dlouho, možná rok a půl. A pak vlastně mě oslovila, že jsem byla překvapená, že by mě sem chtěla. Tak. Protože jsi nejlepší. No jo, ježiši. Dneska si uděláme kouzelný bahínko, Ano. který umí ale udělat jenom teta Jitka a proto je tady. Já nám ukázala, jak se to dělá. Prázdniny jsou dlouhý, potřebujeme zabavit děti. Ano, prostě. je to tak. No. Jo, takže nápadů není nikdy na zbyt. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Co potřebujeme Tak, na kouzelný bahínko? My budeme dělat kouzelné bahínko neboli úblek. Je to úblek, ano. Je to směs kukuřičního škrobu a vody a barvivo, pokud budeme chtít. Je to v poměru 2:1, 2 díly škrobu na 1 díl vody. Mm-hmm. Ale může se přisypat, pokud by to někdo chtěl jako trošku jiný konzistenci, tak se může trošku ještě dodat. Můžeme si tam dát nějaký barvivo, budeme dělat asi moře pro zvířátka, že jo? Modrou. Tak si dáme trošku modrý. Ale jako nemuseli bychom, jo, do toho udělat krásně i bílý. Jasně. Já do toho šáhnu, ono to je lepší, ale to dám Šáhni. No. Tak a jmenuje se to úblek, neboli taky nenewtonská kapalina. Hele, Úblek, to je nějaký město na Chorvatsku. Ne. Isaac Newton No. zkoumal takový ty klasický, standardní kapaliny, vodu, že jo? A tohleto je vlastně... Ale už to vidím. No, ještě to není. Nestandardně se chovající kapalina, protože ona má vlastnosti kapaliny, ale i pevné látky. V momentě, kdy na to působíme velkou silou, tak se to chová jako pevná látka. V momentě, kdy na to působíme malou silou. A to je jenom škrob s vodou? Jenom škrob s vodou, no. OK, tak když to bouchám, tak se nic neděje, jo? Ale když to budu chtít zaplout jako pomalu, tak se to chová fakt jak tekutina. To mě bá. Přemístíme to. Ti pomůžu. Děkuju. Že připadáme kouzelník. Tak zkusíme ještě ty tekutý křídy si No udělat. zkusíme tekutý křídy, ale... To je v pohodě. Peťo? Peťa tady není. Jsou 2 způsoby, jak si můžeš ty tekutý křídy udělat. Tam já struhám Je parmazán. to na parmazán, jo. No a vozí ti třeba kamarádi a známý karton? Si tam vemte štětečky, nebo i ty To víš, houbičky. štěteček. Ty houbičky jsou taky dobrý. Já skoro mám hotovýho panáka. Prasáko. Tohle je sůl. Chudá Jirka chtěl stříhat něco.